Zdravím vás, tady je opět učitel Vít a tady je druhá část našeho povídání s Rafalem o cestování a tentokrát se budeme bavit o tom, jak se pro Čechy a Poláky cestování změnilo, když se změnil režim, změnil společenský systém a najednou bylo možné cestovat všude možně. Tak jdeme na to. A já se tě zeptám na věc, která mě zajímá, bavili jsme se o ní nedávno s rodiči, a to je první svobodná dovolená. Jak vypadala tvoje první cesta do západní země? No, já jsem jel poprvé v životě do západního Berlína, ale si nepamatuji, který to byl rok. Uh-huh. To bylo hned... Ještě NDR nepadla, ještě NDR fungovala jako stát, takže to byla 90. leta, ale přesně ti neřeknu kdy. A tam jsem jel autobusem z Opole, z Polska do západního Berlína. Já jsem byl jediný turista v tom autobusu, protože ostatní jeli něco prodat a prostě to byl takový obchodní autobus. Jasně. A já jsem měl jenom malou tašku s sebou. Já jsem opravdu chtěl vidět ten západ, jo? Ano. A tam jsme čekali 6 hodin na hranicích mezi Polskem a NDR, jo? Mm-hmm. Než nás pustili. Před námi bylo 75 autobusů. A pak nakonec jsme dojeli do toho Berlína a to trvalo z Opole do Berlína 18 hodin. Jo, já jsem jel tím autobusem. I když je to 450 kilometrů, to vůbec není tak strašně daleko. A nakonec jsem tam přijel. Jo. Já jsem viděl, že tam velmi rychle ti lidé, kteří tam byli, prodali hlavně cigarety a už potom čekali prakticky do večera, až ten autobus pojede zpět. A já jsem chtěl navštívit západní Berlín. Jo? Mm. A pro mě to byl strašný šok samozřejmě, protože já jsem jezdíval do Československa, do Maďarska, já jsem byl také v NDR dříve, ale nikdy jsem nebyl na západě. A no, pro mě to byl luxus, pro mě ty obchody, ty ulice, parky, Braniborská brána od té druhé strany, západní. To byl jiný svět, jo. Jako já jsem, mě bylo 17 let, já jsem byl tak mladý, ještě jsem byl dost mladý, já řeknu takhle. A všechno bylo takové barevné, takové krásné, jo. Samozřejmě člověk, když to neviděl předtím, tak říkal, Ježišmarie, to je ráj, no. Teď samozřejmě já svět vidím trochu jiný, než v to době. Ale 18 hodin v autobusu, jo, tak to bylo dost náročné. To bylo poprvé, když jsem byl za hranicemi. A pak jsem byl v Londýně. A ještě si pamatuju na ty strašné kontroly v Dover, kde se ptali na všechno ty celníci angličtí, proč jedeme, odkud máme pozvání, zdali máme dostatek peněz, zdali máme pojištění a proč jenom na 4 dny a kdo nás pozval. Jo? No. takže jsme jeli na Silvestra do Londýna a oni nemohli uvěřit, že prostě někdo z Polska jede na Silvestra 2500 km, nevím, nebo 2000 km, nevím přesně. Jo. A prostě jede tam. Ale také Londýn, to bylo ještě na mnoho hezčí než západní Berlín. Jasně. No, mě tohle právě, protože když byla revoluce, tak vlastně rodičům bylo kolem 20 a okamžitě, jakmile se otevřely hranice, tak prostě chtěli hned se někam jet podívat, že jo. Ale byli mladí, že jo, nic neměli a tak prostě jezdili stopem. Takže spousta třeba rodičů mých nebo rodičů kamarádů tak jeli třeba do Francie, do Španělska a jeli prostě stopem a jeli normálně s lidma, řidičema nebo s kamionákama a měli tam teda zážitky úplně neuvěřitelné a žili tam v podstatě jako bezdomovci, ale vzpomínají na to dodnes, no, protože se prostě mohli do toho světa podívat. A vím, že taky jakoby mi vyprávěli, že ty rozdíly samozřejmě byly obrovské, že jo, prostě jejich peníze neměly hodnotu nic, žádnou. A že prostě tím, jak tam byla ta bariéra tak dlouho, tak ti lidi vlastně nevěděli o nás nic, oni nevěděli o nich nic a bylo to, jak když se potkali lidi ze dvou různých století občas, jo.
Pak se to změnilo hodně rychle, ale tyhle ty příběhy jsou neuvěřitelné a skoro každému se stalo, že ho někde, já nevím, v taxíku okradli, nebo někde ztratil kufr, nebo mu ho někdo sebral, nebo něco, pak se vracel úplně bez peněz prostě z cizí země domů, takže to byla taková asi hodně dobrodružná doba v tomhletom, no. Toto znám, co se týče bezpečnosti, já bych řekl, během dovolené, protože my jsme byli před několika lety s manželkou a dětmi ve Španělsku. No. Byli jsme v Barceloně a já jsem udělal jednu velkou chybu, protože jsem měl peněženku v ruksaku jak se říká, jako venku, jo? Prostě v té kapse, ne, uvnitř, a tam jsem to všechno dal do té kapsy, jako peněženko tak, a to byla strašná chyba, protože když jsme jeli metrem, tak najednou ta kapsa byla otevřená a všechno nám zmizelo, že prostě no, já jsem neměl kreditní kartu, nic. No. A zůstali jsme uprostřed města, prostě bez peněz, bez ničeho. Naštěstí jsme měli mobilní telefony a nějak začali jsme zařizovat prostě blokování karty a takové věci, ale stejně ty nějaké peníze z toho účtu byly pryč, jo? Že prostě jako známe také tu takovou tmavou nebo černou stranu dovolené, že prostě člověk musí dávat pozor, jo? Tak, dříve, tak. Ale také v současné době. Jo? Určitě, určitě, určitě. Může se stát lecos. Tak. Mě by zajímala ještě jedna věc. Já jsem také měl štěstí ještě... Ano, dobře. V pohodě, povídej, prosím. Já jsem chtěl ještě jenom říct, když jsem byl také před několika let ještě v Československu, já jsem nechal v jednom autobusu můj pás, jo? Tak prostě měl jsem takový přívěs, nevím, jak se tomu říká, že prostě tam byl pás, peníze a tak. A já jsem to nechal, protože to bylo dost těžké, jo. Já jsem to nechal za sedačkou, jako, nebo tam je taková, to byla taková síť malá, já jsem to tam nechal a pak jsem vystoupil z toho autobusu a ten autobus odjel. Ježišmane. A zůstal jsem bez peněz a pak jsem tam volal do nějaké restaurace, to bylo v Karlově Studánce, že zdali ten autobus tam má, tam stojí a že prostě, aby se ten řidič podíval prostě, zdali to nenajde, jo. Ten řidič tam byl, pak zkontroloval, tam to nenašel, jo. Já jsem se dozvěděl další den, že já jsem přenocoval nějakým způsobem a pak další den jel ten autobus zpět, jo, prostě s opačným směrem. Jo. A já jsem čekal na této zastávce, šel jsem za tím řidičem a já jsem řekl, našel jsem náhodou můj pas. No. A on říká, ano, ale peníze jsem tam neviděl. Ale peníze tam byly také. Já jsem měl takové štěstí, pas a peníze se našly. A já říkám, to bylo opravdu, to bylo něco nepravděpodobného, že prostě, že se to najde. To byl takový příběh prostě z cest po Československu. To je štěstí teda. To je super. To jsem měl štěstí, no. To jo. Mě by ještě zajímala jedna věc, protože v Česku je fenomén dovolená v Chorvatsku, jo, to už je úplně takový stereotyp, takový vtip, jo, je to prostě legenda úplná, každý rok proudí ty kolony aut do Chorvatska, už to nevím, jestli to pořád je tak, ale asi je, protože teď, když ty vlakové společnosti vypravili do Chorvatska vlaky, tak se okamžitě vyprodali, takže prostě Chorvatsko v létě pro Čechy je země zaslíbená, tak by mě zajímalo, jestli je nějaká taková země pro Poláky, kam prostě fakt hodně Poláků míří třeba každoročně. Ano, na prvním místě to skoro vždycky bylo Řecko a Turecko, to se střídalo, ale Řecko na prvním místě, jo. Také Španělsko, jo, Majorka, ano. Nebo Malorka, a Chorvatsko také. Ale Chorvatsko není pro Poláky na prvním místě jako pro Čechy, to je spíš třetí místo, já bych řekl. Ale Řecko vždy bylo na prvním místě. Řecko, Turecko a Španělsko. No. A já musím říct, že v Chorvatsku jsem také vždycky potkal hodně Poláků, ale nejvíc tam bylo Čechů. To bylo prostě restaurace plné. A dokonce jsem také viděl, jedno se stalo nebo dvakrát, že jsem viděl český autobus v Chorvatsku, který měl za sebou další takový přívěs nebo takový malý, nechci říct, já nevím, jak se to tomu říká. Návěs jako je to, jo? Karavan, nebo? Říká, že je tam...
No ne, to bylo na zboží, jo? Že prostě, a když to otevřeli, já jsem viděl, že tam vezli pivo v tom Budějovický budvar a tak, že prostě no. tam byli behny s českým pivem. No, říkám, no, no. Říkám, to kilometrů bez pivo, když je tam, no ale to je české pivo, takže no, samozřejmě, no. Cit domova byl také v Chorvatsku, že prostě tak, české tak. pivo. Guláš tam nebyl, tak, ale pivo tam bylo. No, no. Třeba dneska už to Chorvatsko levné není, ale dřív to bylo hodně dané tím, že to bylo jako nejdostupnější teplé moře, si myslím. Jo? A čisté, to, velmi čisté. Tak. Že prostě v Chorvatsku je krásně, o tom se nemusíme vůbec bavit, jako mě se tam taky líbilo vždycky hrozně, ale myslím si, že pro hodně Čechů to byla taková nejjednodušší možnost, jak se prostě k tomu moři teplému, čistému podívat, takže proto tam takhle začali jezdit a pamatuju si to, že už opravdu kolem roku 2000, já nevím, 99, 2000, 2001, takže lidi říkali, jo, my jedeme do Dalmácie a my jedeme do Chorvatska a myslím, že nějak tak v té době, v těch 90. letech to začalo a vlastně to nikdy neskončilo, jo. A to bylo ještě v době, kdy tam ty války a tak, to bylo jako hodně nedávná věc a už se tam jezdilo. No. Já jsem byl jednou v životě s českou skupinou, jako s Čedokem Ostrava, já jsem byl v Chorvatsku, právě tam jsem koupil dovolenou a s sestrou jsme jeli a město Rabac, to je kousek od, to je Istrie, poloostrov Istrie, a tam jsme byli s českou skupinou, takže týden jsme tam strávili. Pro mě to byl kurz češtiny zdarma a pro moji sestru také to bylo něco zajímavého, protože všichni nemluvili polsky, ale česky, nebrž česky, jo. Ano. A tak musela se přizpůsobit, ale rozuměla tomu. No a já jsem chtěl jenom říct ohledně pláží v Chorvatsku a moře. Moře se mi strašně líbí, protože je takové, jak se říká, turkusové, nebo já nevím. Tyrkysové, jo. Ta barva je prostě neopakovatelná a velmi čisté, ale jsou lidé, kterým se nelíbí ty oblázky prostě, že nemůže se člověk, není ten písek tam, jo. Mně je to jedno, opravdu, ale někteří říkají, no, tam není taková správná pláž, tam jsou kameny a tak, no jo, dobře, to je Chorvatsko. Když někomu se to nelíbí, může jet do Itálie prostě Bibione a tam je pláž prostě a voda průzračná jako ano. V Chorvatsku, taková čistá, snad je čistá, ale není taková jako transparentní. Ale tam je zase písek, jo? Takže člověk si vždy může vybrat, co je pro něho důležitější. Ale Chorvatsko je krásné, opravdu krásné. A voda je velmi čistá. No, no to jo. Já jsem tam teda byl jenom dvakrát, jo? Ale jako teď mi úplně, jak jsme se o tom začali bavit, tak mi to běhá před očima. Přesně tyhle ty pláže, mám to hodně s tím spojené. No. A vždycky jsme jeli autobusem. Poprvé jsme jeli v roce, já nevím, 2001 třeba. Jsme byli se ségrou fakt úplné děti a jeli jsme s mámou a s tetou do Chorvatska ještě pod stan dokonce. Takže potom ti dospělí, když nám o tom vyprávili, jaké to bylo pro ně tehdy, tak vlastně říkali, že to bylo trochu utrpení, protože v tom stanu prostě v 6 hodin ráno už bylo vedro a tak dál, ale my jsme byli děti, my jsme to nevnímali, že? Takže na to vzpomínám jako v dobrým určitě. A pak jsme tam byli znovu o takových 10 let později, 9-10 let později a to už bylo něco úplně jiného. No. Díky, že jste se koukali, dejte like, dejte odběr a těším se příště. Čau, čau.